O Ludvíkovi již něco málo víme, přestože členem Richardovy ligy není. Z pohovoru s prázdnou prchl ke svému nemilému překvapení. Měl život, jež nestojí za zmínek mnoho. Takový, o něm lze jen těžko psát, těžko o něm mluvit a snad ještě hůře o něm poslouchat. I tak je pro nás důležitý, to sám by slyšel jistě rád. Zkusíme tak pro oživení o něm krátce veršovat. Od chvíle, co jsme se s ním rozloučili, co Richard zranil jeho ego, spřádal tajně plány pomsty, tak jako jiní staví Lego. Snad odpustí ten naivní tón vyprávění, když má o Ludvíkovi býti řeč. Dospělým veršem nelze unést rozhněvanou dětskou křeč. Tak jak u lidí je častým zvykem, Ludvík nepřemýšlel, co teď dál. Místo toho veškerou svou energii minulosti věnoval. Vzpomínka na 4 cizí lidi nedala mu týdny spát. Včasně se kvůli ní budil a nemohl ani usínat. Co oni mají a on nemá, na to se sám sebe ptal. Že by on byl nějak horší, to rezolutně odmítal. Jedna malá, druhá velká, o něco větší než příjemné je u ženy a jeden hloupý hokejista, co puk má v lebce vražený. Ludvík měl přece skvělé rezime a životopis, o němž se lidem jenom sní, a přesto v této společnosti on skončil poslední. Neúspěch mu zaměstnává hlavu a táhne ho blíž k místu činu, blíž ke kanceláři Richarda, který za vše nese vinu. Sleduje, jak ostatní se u něj schází a i pak, jak odcházejí. To teď je jeho celý život. Snad ani nepije a nejí. Nejdříve sledoval Petra, jak v čínském bistru dělá společnost cizí ženě. Ludvík v tom čichal něco nekalého, neměl to však zatím podložené. A potom Naďa, najednou jede na vozíku, přestože normálně chodit umí. Proč lhát o svém handicapu, tomu Ludvík vážně nerozumí. Do třetice Kačenka, jako dítě, oblečená, i když dle... Do třetice Kačenka, jako dítě oblečená, i když dle občanky dospělá je žena. Všichni tři o sobě lžou, zřejmě na Richardovo přání. Když je člověk má za podvodníky, nejspíš nepřehání. Co je ale jejich hlavním úkolem, to Ludvík zatím neví. A dokud to nezjistí, v pátrání nepoleví. Vstupují do cizích životů, dělají, že tam patří. A náhle z těchto sirotků jsou dcery, matky, bratři? Proč nemohl být jedním z nich, nevěděl, když většina z vás asi tuší. Pro Petra, Naďu a Kačenku práce to byla jednodušší. Být někým jiným a nosit jméno cizí lze pouze a jen tehdy, když vlastní ego zmizí. Poslouchat druhé a plnit jejich přání. Na to Ludvíkovi bohužel chybělo vychování. Když mluvil tak o sobě, to bylo jeho oblíbené téma. Hýčkané a budované od dětství rodičema. A Richard věděl, že nejlepší kamufláž je vlídná a přátelská, leč mrčenlivá tvář. A Ludvík mluvil příliš, to nehrálo mu do karet. Když nemohl mluvit o sobě, nervózně mu cukal spodní rét. To věděl Richard, Ludvík si nebyl vědom svých nedostatků, jak už to občas bývá u rozmazlených spretků. Ano, jsou to možná silná slova, snad volena spotřeby rýmu. Nic však nemění na tom, že nechtěl ho Richard ve svém týmu. A v den, kdy Ludvíka odmítla tato malá profesní rodina, zrodil se Ludvík příběhu našeho antihrdina.
Členové ligy sirotků ho viděli jen krátce a zapomněli na něj, což je přirozené. On na ně ale ne a brzy se jim připomene. Chvíli z něj vypadl, ale brzy se zas do vyprávění vmísí, až se nečekaně objeví na jejich příští misi.